A jinak jsem taky za poslední dobu, tak jsem vůbec neměla na nic jiného čas. Můj život se prostě fakt točil jenom práce, řízení, domácnost a to bylo všechno. Jo, a ještě benzín hlavně, jako jo, to jsem byla taková expertka. Na to chodit na benzínu, pak nejdřív teda s kanistrem a furt jsem měla všude benzín. Doma byl benzín, u babičky byl benzín, ve skutru nebyl benzín. Já už jsem ten benzín cítila snad úplně všude, už i ze svých hadrů, i ze všeho. Ale to je jedno, já už jsem si pak na to zvykla, že když jsem pak přišla domů a bylo to tam a přišla třeba návštěva, tak jako já už jsem to třeba ani necítila, ani už ta návštěva to necítila, už tam bylo tak jako uležený, že už jsem byla jak benzínová stanice. Ale co tím chci říct, tak když jsem se učila, tak skutru, motorky, přitahují pozornost, že jo. No a já jak jsem začala jezdit, ačkoliv mi to třeba z začátku nešlo, pak mi to šlo, nebo i teď, jo, i teď, když jezdím normálně, tak vždycky někdo čumí, vždycky. Ať je to okolí, ať jsou to sousedi, ať je to kdokoliv kolem jdoucí, ať jde někdo jakože na kafe, ať jde někdo jakože zalejvat asfalt třeba. Nebo jen tak na procházku a ta procházka je rychlostí plazení se alias. Nebo schválně vystrčím psa, ať vykoná potřebu a jako aby mohli koukat, že jo, jako aby to nebylo tak trapný. Tak mi přišlo, že za celý tu dobu učení a i co teď jezdím, mi přijde, že nemám žádný soukromí. Já jsem to snad i někomu říkala, já nevím, bráchovi, nebo někomu jsem to říkala, že mi přijde, že vůbec nemám soukromí, že kamkoliv se hnu, kamkoliv jedu, kamkoliv cokoliv, tak všichni vidí, kam, kde se prostě lhotáková usrala, nebo kam šla, kde zrovna byla a všichni všechno věděli, že jo. A byl ten, když jeden známý, jako který vlastně vůbec ani neměl mít tušení, jako vlastně neznáme se osobně, čistě jenom když se něco zařizuje, nebudu tady jmenovat, jo, tak by to technicky neměl vůbec vědět, tak já ho potkám. Zrovna když startu. A jako, co to je, jako najednou jsem začala potkávat takových lidí, najednou to všichni věděli, já jsem nemusela vlastně nikomu nic říkat, vlastně ta fotka to už jenom jako utvrdila, ta už to jako doslova dorazila, když jsem jí dala na sociální sítě, to už bylo jako vlastně v době, kdy už to jako stejně všichni věděli, takže jsem si říkala, no, dobrý, tak stejně to všichni ví, tak co skrývat, že jo, jako stejně to všichni řeknou, že jo. Takže mně přišlo, že normálně přitahuji o to víc pozornosti a o to víc se mnou všichni začali bavit a i neznámí lidi a ptali se mě jako na takové věci, jako víš co, úplně neznámí lidi, já jsem v životě neviděla a oni najednou věděli, kdo jsem a jak jezdím a hned jako a hned začali mi do toho buď radit a nebo se mě ptali, co to je a na čem to jezdí a kolikátka to je a jaký typ to je, přitom jako je to napsaný jako přímo to, ale to je jedno, to už jako jo, jasně nějaký small talk museli rozvinout jako jo. A nebo jim to nedošlo, to je jedno. A já jsem si fakt připadala v té době a někdy teď, že nemám soukromí. A jako lidi, normálně, jak to děláte, že máte soukromí? Fakt mi poraďte, jak to děláte, že máte soukromí. Mně přijde, že teď nemám žádný, že všichni všechno ví. Dobře, já jsem ukecená, já na sebe prasknu taky jako lecos. To je jedna věc, ale v té době jsem ani až tak jako třeba nemusela nic říkat, ono to šlo nějak samo. Kamkoliv jsem se hlala, tam byli lidi, tam byli známí. Tam najednou všichni byli a já taky, ježiš, ono je to takový jako ze začátku někdy i blbý, že jo, když něco ještě úplně nejde, něco se učíš a teď jsou tam lidi a všichni koukají, úplně jsou plně očekávání toho, co předvedeš, jako přitom jako ty si ještě nevěříš, jo, ty třeba překonáváš nějaký svý jako strachy, rozšiřuješ si furt ty dovednosti, jo, furt úplně s tím neumíš tak pracovat, tak jak by si představila, jo, a ty všichni úplně od toho očekávají, tak je to docela někdy takový stresující, jako. A mě pak pomohlo v to, co vlastně je mojí takovou přirozeností. Takový ten prdelismus a takový to, že umím splachovat. Jo. To třeba můj brácha, se kterým jsem jezdila, který mi dělal instruktora, nejlepší instruktor na světě, tak ten třeba jako kolikrát třeba jako říkal, hele, jede auto, tohleto, nebo jo, lepí se na nás a já takový, ať si posluji, že mě předjedeme, to bylo úplně v prdeli, se to měla jako, jo. A jako to, asi koukal vždycky, když jsem jako to řekla, ale já jsem nikoho neohrožovala, víš co, já jsem si jela v lidu, v pohodě, na své straně,
nějak nebezpečně. Bylo mi to fakt jako jedno, jo, protože si říkám, co mi kdo může, jako já si chráním sebe, jedu si podle sebe, učím se. Já přece se nenechám vystresovat jenom proto, že někdo jede jako jiný, jako po silnici jede aut, motorek, všeho, jako kdybychom furt měli jako všechno dělat pro, kvůli někomu jinému, tak jezdíme kvůli někomu jinému a ne kvůli sobě, že jo, a to si myslím, že je špatně, no. Takže jako takhle a hlavně já odsuzuju, nebo jako neuznávám, řekněme to takhle, neuznávám moc takový ty typy agresivních řidičů, jo, to jsem se už přesvědčila jako taky agresivní a nerespektující předpisy, ale to asi všichni známe, že jo. Nebo takový ti, co si musí něco dokázat, no, jako to by byla kapitola sama o sobě, takže to vysoce neuznávám, ale musím říct, že na to, že jsem měla docela obavy z těch agresivních, jo, tak jsem i pochopila a i poznala, že je spoustu klidných řidičů, pohodových řidičů, co dokážou respektovat a co se taky jako vlastně bojí a nechtějí nic způsobit, že jo, a že takových lidí je spousta, takže vlastně já jsem díky tomu poznala, že ne všichni jsou tak nátlakáři, stresaři, agresivní, všichni nejsme hlavně dokonalí, každý někdy děláme chybu, auto udělá chybu, motorka udělá chybu, chodec udělá chybu a měli bychom jako k sobě být ohleduplný a ne hned jako se jít hádat, vyndávat se z aut, jo, a dělat hroty. Já si myslím, že každý může udělat chybu, někdy se to stane a když to díky bohu nemá nějaký následek, jo, tak si myslím, že si to můžeme odpustit, uvědomit si to a příště to neudělat. Jo. Takže já děkuju za to, že mi to takhle změnilo úhel pohledu na řidiče. A vlastně jsem i ráda, že jsem si to takhle vyzkoušela a poznala jsem, že to jde i v klidu, v pohodě, s rozmyslem, s moudrostí a podle předpisů, že to jde. Jo, že to nemusí být vždycky jenom spěch, hr, každýho předjet, každýho vystresovat, jo, divné vyvalit celý kufr, jako aby se převrátil, jo, nebo já nevím, vzít to pomalu chodníkem, jako jo, že to jde i v klidu a to mi hrozně pomohlo a za to jsem vděčná, takže tak víc pohodových a klidných řidičů.